Hojností dobrého jídla, ale také dobrých lidí a zábavy oplývá tradiční sousedské setkání v Dolních Bojanovicích. To už neodmyslitelně patří k místním stálicím kulturního kalendáře, které uzavírají konec roku. Dneska jsme měli takový program tradiční, došli zaspívat josefovští mužáci, naši sousedi, že to sousedské setkání, a hrají tady cymbalová muzika Malina, ta tady hrají poprvní teda, takže kdo se tak může zpívat. My se to snažíme pořád nějak vylepšovat. Doufám, že občané to tak trošku taky zavnímali. Letos nám bohužel ubyla ulička Žabácká se svýma originálníma receptama, ale přibyla nám zase ulička Lipová, takže máme navíc řízky. Objednali jsme víc patentů a chtěla bych moc pochválit naši základní školu, konkrétně děvčata v kuchyni, a paní vedoucí, že nám opravdu s tím velice pomáhají, takže od rána se už vařilo ve škole. Každoroční součástí setkání byla ulička Žabácká. Ta se letos nezúčastnila, ale nahradili ji sousedé z ulice Lipová. Starostka nás oslovila, ať nachystáme řízky, jednak chystáme něco lipového, takže lipový čaj. K tomu máme různé ingredience, meruňka, rum, kdo co si přeje. A jak by se tady tuto akci zhodnotili? Tak je tady spoustu místních, jsou tady lidi z okolních dědin, hlavně teda říkám ti místní, a myslím, že jsou všichni spokojeni. Podílí se na tom především zastupitelé obce, pak samozřejmě zaměstnanci obce a pak taky dobrovolníci z řad bývalých zaměstnanců a nebo prostě ochotných lidí, kteří jsou schopni s tím pomoci. My tady máme dneska grilované kýty a k tomu grilovanou zeleninu teplou. Kolik jste si toho, jaké množství jste si museli připravit? Tak nevím, kolik každá ta kýta váží, ale celkově jsou 4 a myslím si, že každá má tak 15 kilo, typuju. Takže zhruba 60 kilo masa. Dále tady máme udírnu, tam máme uzené maso, klobásy a takové ty běžné uzeniny. A dále vedle toho je ovár, pak guláš zvěřinový a vepřový. A na protější straně jsou tam svařák, buchty, patenty. Sousedské setkání připravují zastupitelé a zaměstnanci obce a těm patří velké poděkování za to, že jsou ochotní akci připravit a mezi svátky uspořádat. Mně se ten termín osobně líbí, že je to tak nějak mezi svátkama, letos to ještě vyšlo na sobotu, takže si myslím, že lidi měli možnost najít si ten čas a potkat se a sejít se. A současně už tak trošku oslavíme ten příchozí nový rok, že uděláme ten ohňostroj. Já bych chtěla využít tady této příležitosti a popřát všem spoluobčanům do dalšího roku, krásného kulatého roku 2020, hojno zdraví, božího požehnání, ať se nám tady všem dobře žije a ať se nám daří. Kamarády.